pojďme pokračovat v našem GRID projektu. Jenom aby bylo jasné, teda, co tvoříme, tak já vám to tady ukážu. Tvoříme něco takovéhleho, to znamená, aby to mělo nějakou strukturu, kterou právě dokážeme udělat pomocí GRIDu, kde si takhle dokážeme krásně hrát s různými prvky toho obsahu, nebo ne, prvky jako spíš s délkou toho obsahu a dokážeme to takhle krásně přizpůsobit. To uděláme právě pomocí GRIDu. Takže jdeme na to. Tohle to je pochopitelně obrázek, když prohlížeč je větší. Když ty prohlížeče budou menší, třeba na mobilu, tak je budeme chtít krásně pod sebou. Let's go. To znamená, pojďme začít pomalu stylovat. To znamená, tady máme první div. V tomto divu jsou tyhle ty dvě části. Jak můžete vidět, jo, představte si třeba tenhle ten první, jo? Tak vidíte, že všechny tyhle ty dva divy, tenhle div a tenhle div, to jsou ty naše dva divy, první, druhý, tak chceme mít pod sebou. To znamená, že normálně tady nabombíme flex, dáme flex call, to znamená, že mají být kolum pod sebou, a jak už pod sebou jsou, takže tady neuvidíte moc změn, ale to nám nevadí. Tak a background si dám purple 800. Jo, ať to máme nějakou barvičku, dáme ty tam, pojďte si tam přidat nějaký paddingy, takže já tady mám padding 6, což je nějakých 24 pixelů, OK, jo, takže takhle 24 pixelů kolem dokola, zase můžete si různě upravit, jak budete potřebovat, jak se vám bude líbit, tak a jenom to trošku zakulatíme, takže rounded LG jsem si tady vybral. Refreshnu a vidíte, je to trošku zakulacené, OK? Nic úplně složitého. Tak, jdeme dál. Wow. Teďkon, pojďme tady na ten druhý div. OK? Tenhle ten druhý div, když se všimnete, má v sobě zase tyhle ty dva divy. Jak my je chceme? No, když se podíváte, tak my je chceme vedle sebe. OK? První div, druhý div. To znamená, že tadyhle půjdeme, zase zapneme flex, takže display flex. A tentokrát chceme vedle sebe, takže flex row, což dávat nemusí, protože to je výchozí hodnota, ale jak jsem už xkrát říkal, my si to dáme. Jo, a vidíte, že jsou skutečně vedle sebe jeden div a obrázek je druhý div. Jo? Jeden div, druhý div a jsou krásně vedle sebe. Nezapomeňte, že do flexboxu musíte vždycky přepínat ten obalující prvek, OK? To znamená, to, co má být flexibilní, to jsou tyhle ty dva divy, s nimi chceme šoupat, chceme je mít vedle sebe, tak musíme ten obalující div přepnout do flexboxu, to, co je prostě obaluje, OK? Takže máme krásně vedle sebe. Teďko no, tady u toho obrázku, pojďte sem zase ten obrázek maličko upravit, já bych dal width a dáme si takhle 50 pixelů, zadal jsem to jako naší vlastní hodnotu, potom bychom si to rounded full, pojďte to zakulatit. No, takže máme krásně kulatý obrázek. Tohle zakulacení můžete dělat u fotek s lidmi pouze v případě, že ten člověk má svůj obličej, když má svůj obličej uprostřed. Okay? Pak to dává smysl to takhle krásně zakulatit, protože ten obličej bude pořád vidět. Když bude vlevo, no, tak smůla, že jo? Tak mu ho ufiknete. Tak, super. A tady tomu druhému divu pojďte dát nějaký margin left, to znamená dáme si margin left, já tady mám připravenou šestku, což je nějaký 24 pixelů zase, boom, jo, máme tady krásnou mezeru, takže už se nám to začíná rýsovat, jo, OK, OK. Dobrý, to se mi líbí. Teďkon pojďme, tady ještě si dáme klásu a tady u toho si dáme taky klásu a pojďme si to jenom maličko nastylovat, takže já bych si tady dal, můžeme si dát text base, vidíte, že je to font size 16 pixelů, neboli 1 rem, a line height se tady taky nastaví na 1,5, takže výška řádku. To se dodávat nemusíte, to jenom jako, aby jsme viděli, že tady taky něco takového je. OK, tak a text white bych si dal. OK, máme, co tohle to po? Text sm. Jo, tam chceme small base, je něco jako klasická velikost, by se dalo říct, jo? Klasická velikost textu, small, aby to bylo o trošku menší, to student, aby to dobře vypadalo, a zase text si dáme white, a když se podíváte, jak to vypadá, takže to vypadá takhle, dobře, a ještě bych si tam dal opacity,
To znamená, když dáte třeba opacity 60, tak je to opacity žádná celá 6. Takže neboli průhlednost, říkám dobře, průhlednost 40% a neprůhlednost 60%. Takže vidíte, že se to stalo trošku průhledné, okay? Trošku nám to tam začne prosvítat ta barva v pozadí u toho studenta. To znamená, pojďme si to vyzkoušet, jenom když dáme třeba 10, tak vidíte, že je to hodně průhledné, to znamená, že to je 90% průhlednost. Takže tohle je neprůhlednost, ano, opak, 10% neprůhlednost neboli 90% průhlednost. Máme, takže já si dám 40% průhlednost neboli 60% neprůhlednost. Vím, trošku matoucí, ale prostě oni to tak mají, no, tak. A to tak je normálně v CSS-kách klasických. Dobře, super, tady tomu divu, pojďte to jenom dostylovat v rychlosti, takže nějaký margin top 5 si dám, třeba 20 pixelů, jo, ať je tady nějaká mezírka, takže margin top, H2, dáme si text white, OK, to je v pohodě, a ještě P si pojďte maličko nastylovat, já jsem dal zase text white, zase opacity 60, takže 40% průhlednost. To jenom, aby bylo jako vidět, že tohle je něco jako nadpis a tohle je textík. Takhle jsme to odlišili, můžete to odlišit jakkoliv chcete. Dám si margin top 5. Dobrý, tak já myslím, že první box asi máme, ne? Úplně v pohodě, co říkáte. Takže na mobilu bude vypadat takhle. Super, krásně jsme nastylovali a uvidíme se u nás, co videa.